snoubenci, vážení svatební hosté. Začnu slovem klasika. A tak se nám ti mladí berou. A proto se dnes scházíme na tomto krásném místě v zámeckém parku v Oseku, kde stojíte ruku v ruce před zraky vašich nejbližších, abyste stvrdili to, co už dávno víte, že patříte k sobě. I když ještě před několika dny to vypadalo, že Lenka zde bude stát sama, protože Jindrova oblíbená věta při svatebních přípravách byla vždy: tak já počkám v autě. Jsem velmi ráda, Jindro, že jsi to přeci jen rozmyslel a přišel mezi nás. Nyní stojíte na začátku cesty, od které si nejspíš slibujete něco trochu jiného. Žena si vezme muže a doufá, že se časem změní. Leč marně. Muž si vezme ženu a doufá, že se nezmění. Také marně. I přesto si ale važte jeden druhého a přistupujte k sobě s úctou a láskou. Buďte k sobě stále tak pozorní a ohleduplní jako dnes. Nutno podotknout, že pro vás a také pro mě ve funkci starostky je tento slavnostní obřad zde v Oseku premiérou. Jsem velmi ráda, že mohu být součástí vašeho svatebního dne. Na jedné straně zde stojím jako vaše známá, na straně druhé mám tu čest být zde na místě zástupce českého státu. Proto mi dovolte, abych využila svého práva a řekla přesvědčení, že vaše manželství bude šťastné. A aby bylo šťastné na věky, nevěsta proto dnes před zraky svědků slavnostně slibuje, že přestane na manžela používat veškeré donucovací prostředky v podobě svých ženských zbraní k tomu, aby bylo všechno hotové hned. Ženě se slavnostně zavazuje, že přestane být odkládávačem věcí po celém bytě a jeho svršky již nebudou okupovat vše, na čem se dá sedět. A přestane používat větu: nechám to na zítra. Společné snažení vás obou bude směřovat ke zkrášlování a upevňování jistě toho pro vás nejkrásnějšího místa na světě, vašeho společného domova. Aby to bylo místo prohřáté vzájemnou důvěrou, láskou a pochopením, to vám přeji nejen já, vaši nejbližší přátelé, ale hlavně vaši rodiče. Ti, bez kterých byste tu dnes nebyli. Ti, kteří vám zasvětili většinu svého života a snažili se vám dát to nejlepší, co mohli. Patří jim poděkování za lásku a péči. Pro ně je tento den na jedné straně šťastný. Jejich dcera, jejich syn našli životního partnera. A na druhou stranu i trochu smutný. Jejich dítě už není jen jejich. Už patří ke svému partnerovi. Takový je přirozený běh života. Ale protože vás rodiče milují, tak vám přejí ze všeho nejvíce, abyste spolu byli šťastní a abyste k ním vždy našli cestu. Přeji vám, aby tento dnešní den pro vás navždy zůstal tou nejkrásnější vzpomínkou vašeho života. A nyní tedy, Lenko a Jindro, dovolte, abychom přistoupili ke složení manželského slibu. Táži se vás, pane Jindřichu Boubale, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou Lenkou Korvasovou. Ano. Děkuji. Táži se vás, slečno Lenko Korvasová, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Jindřichem Boubalem. Ano. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje náš právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Symbolem vašeho slibu jsou snubní prsteny, které si navzájem dáváte. Tak jako tyto prsteny jsou spjaty v kruh, který nemá konce, tak ať pevně jsou spjaty vaše životy.
Noste je rádi po všechny dny vašeho života. Aby vám byly stálou připomínkou vaší lásky. Prosím vás proto, abyste si je nyní vzájemně vyměnili a dali si svůj první manželský spolu. Thank you.